resistenze. Takže se vás to netýká, jenomže tak to není. Jednou se tu Jenin objeví a připraví vás o veškerou moc, kterou máte. Tobias Eaton. A ty ho znáš? Zosnování útoku na odevzdání. To jsou... Matu, byl jsem pod vlivem simulace řízené Jenin a neohroženýma, který zverboval. Triss mě našla. Podařilo se jí mě ze simulace probudit a potom... jsme se probili na svobodu. Dosáhli jsme harmonického stavu, který je nyní ohrožen. Naše město je sice obehnané vysokou hradbou, ale jenom tam nám bezpečnost nezajistí. Ty jsi pod vlivem situace. A pro... Ale jak to pomůže? Protože jsem divergent. Jenin o našem spojenectví neví, o tuhle výhodu nesmíme přijít. Když jim vydáme Triss hned, získáme víc času.